Dobrý den, jmenuji se Jan Kopta a realitní kancelář Kopta Reality vám dnes představí do prodeje rodinný dům o dispozici 3+KK s garáží a zahradou čítající plochu více jak 1000 m². Nacházíme se v obci Neuměteli, která je situována zhruba 13 km jižně od Berouna a velmi rychle a velmi pohodlně se skrz dálnici D5 dostanete na okraj Prahy na Zličín. Pokud by vám název obce něco říkal, tak vězte, že v obci je pochován bájný šeník, který s rytířem Horinírem přeskočil Vyšehradské hrady. Ale nyní se pojďte podívat na tento krásný dům.